Ve středu 18. září nechoďte brzy spát a přijďte na noc literatury. O čem píší současní evropští autoři, si poslechnete ve více než 80 městech po celém Česku. Letos budou v Praze číst herci a herečky na Hradčanech. Noc literatury pořádají Česká centra a EUNIK. Více na nocliteratury.cz. Je pondělí 16. září. Tady je Zuzana Machálková a speciál výtahu respektu k povodním. Martin Štorkán je sledoval přímo v Jihomoravském kraji. Shrneme proto, co na místě viděl. A na dálku se spojíme i s Ivanou Svobodovou, která je v odříznuté obci Mikulovice v Jeseníkách. Výtah respektu. Dnešní výtah respektu. Tentokrát se i zprávy týkají povodní, tak tady pár informací, které by vám neměly uniknout. Po víkendu spojeném s vydatnými srážkami se i dnes většina krajů potýká se záplavami. Ty si už vyžádali první oběť, několik lidí se pohřešuje. Katastrofální situace byla třeba na Jesenicku, voda se vylila do Opavy, Krnova, Bohumína nebo Litovle. Některé části Česka byly kvůli vodě odříznuté od světa. Kvůli povodním a škodám, které napáchaly, se dnes mimořádně sejde vláda, která bude jednat o materiální pomoci zasaženým lidem. Ministr financí Stanjura škody odhadl na desítky miliard, nevyloučil proto novelu státního rozpočtu. Třeba Olomoucký kraj schválil až čtvrtmiliardovou pomoc zaplaveným obcím. Poškození zemědělci se pak podle ministra Výborného můžou obrátit na regionální pracoviště Státního zemědělského intervenčního fondu. Lidi, kteří se kvůli vodě nedostali do práce, mají podle ministerstva práce a sociálních věcí nárok na neplacené volno. Povodně nezasáhly jen Česko, ale i další státy ve střední Evropě. Týká se to třeba Slovenska, ale taky Polska, kde je situace vážná hlavně v Dolnoslezském vojvodství na jihu země. Vratislav se připravuje na kulminaci Odry, dramatická je ale situace i na některých menších tocích. Voda se tam vyžádala už několik obětí, to stejné platí i pro Rakousko. Situace je velmi vážná především v Dolních Rakousích. Enormní škody nicméně eviduje taky Rumunsko. A zpátky do Česka. Lidem zasaženým povodněmi je možné pomoct přes různé neziskové organizace. SOS sbírku vyhlásil třeba Člověk v tísni. Češi v tomto ohledu jako vždy nesklamali a za prvních 24 hodin poslali 24 milionů korun. Sbírku ale vyhlásila také ADRA, která zveřejnila i formulář pro případné dobrovolníky a dobrovolnice, kteří by chtěli pomoct s odklízením škod. Přispět je ale možné i Českému červenému kříži nebo charitě. Zároveň na letišti Mošnov bude logistické centrum, na kterém spolupracují hasiči a potravinové banky a odtud se budou letecky dopravovat zásoby do postižených oblastí. Co taky stojí za zmínku je, že Česku nabídla pomoc i válkou zasažená Ukrajina. Teď si ale pojďme shrnout, jak to vypadalo přímo v terénu. Dnešní výtah respektu. Máte zapytlováno. Ano, celá dědina. Jo. Se čtyřmi staršími ženami z Jihomoravských Rajhradic, které se na WhatsAppové skupině s názvem Holky domluvili, že půjdou na společnou oblídku toho, jak se povodně vyvíjí v jejich vsi, mluvili kolegové Martin Štorkán a fotograf Milan Bureš. Tak už máme ve sklepě vodu. Máte ve sklepě vodu. Ale jenom tak, když si nezbírám vody. Jo. Potom máte vodu, Jari? No, ve sklepě. No, a právě s Martinem teď sedíme v našem studiu pod centrem Langhans Člověka v tísni. Ahoj, Martine. Ahoj. A kolegyně Ivana Svobodová bohužel nemohla přijít do studia, protože je v Jeseníkách v odříznuté obci Mikulovice, kam odjela i s fotografem Milanem Jarošem. Oni se rozdělili a Milanovi se potom podařilo dostat do Prahy. Ivaně bohužel ne. A protože tam nefunguje internet, nejde tam elektřina. Nefunguje tu nic, ani obchody, a neteče voda, nejede proud, takže je to tady všechno po tmě. Zrovna jsem přišla s kyblíkem, tady je takový umělý jezírko, okrasný a vyjeme teda napršeno hodně, takže jsem šla s kyblíkem si tam nabrat vodu, jako to si skončí ostatní, abych mohla jaksi zelit toaletu. tak to jsou takový drobný věci, které člověk normálně nezažije, ale bohužel je teda zažívají tí, který tady splachuje ta povodeň. No. Naštěstí tam jde ale signál, alespoň chvílemi, tak se nám podařilo s Ivanou spojit alespoň telefonicky a ona teď tedy může shrnout, jak to na místě momentálně vypadá. Přímo tady u té řeky, tady o kousek dál, spadl dům, nebo jde spíš spadnou dva, protože ten druhý to podle mě nepřežije, tam se urval kus břehu. Potom tam dál po proudu taky spadl někomu dům, tomu pánovi. Jinak tady prostě vidím lidi, kteří tady chodí s lopatama, vyklízejí si bahno z domu. Včera tady všichni vyhazovali, nebo hodně lidí, kterým to dosáhlo, tak tady vyhazovali prostě
bahno z obýváku. No. Tak zpátky za Martinem Štorkánem. Martine, proč jste vůbec jeli do Jihomoravského kraje zrovna? Jak probíhala ta debata? Debata probíhala tak, že ten Jihomoravský kraj, byly o tom zprávy během toho minulého týdne, že čeká 100letou vodu a že tam může být situace jedna z nejhorších v republice, proto jsme se tam vydali a chtěli jsme zjistit, jak se na to jednotliví politici připravují na tu situaci, která měla nastat. Tak pojďme úplně chronologicky, kam jste přijeli jako první, co jste tam viděli? Úplně první jsme přijeli do nemocnice Milosrdných bratří v Brně, kam jsme přijeli krátce před 8 hodinou raní. Probíhala tam schůzka právě jihomoravského hejtmana Jana Grolicha z KDU ČSL s ředitelem té nemocnice Pavlem Pilerem a řešili to, že se bude muset celá nemocnice evakuovat. Nebylo to bezprostředně kvůli tomu, že by se řeka Svratka měla vylít a dotéct až do nemocnice, ale kvůli kanálům a kvůli tomu, že ve sklepě té nemocnice byl zdroj elektřiny. Mm-hmm. Já ještě doplním, že na webu Respektu je k tomu i reportáž, kterou ty si napsal z té vaší cesty v terénu. Ale Martinem jsme spolu ve výtahu mluvili v pátek, kdy jsme nějak mapovali, do jaké míry Česko je nebo není připravené na 100letou vodu, která hrozila v několika místech v České republice, včetně Brna, u kterého jsme zrovna zmiňovali, že to na to není připraveno. Tak jak to nakonec bylo? Zvládlo Brno, alespoň teď do pondělního odpoledne tu situaci? Doteď to vypadá, že ji zvládlo. I městská část Brno jich, kde to vypadalo velmi špatně, tak to vypadá, že to zvládli a že to nakonec i zvládnou. A já bych se vrátil chronologicky k tomu, tak my po té návštěvě nemocnice jsme se zúčastnili jednání krajské povodňové komise, kde už v tu sobotu dopoledne zazněly z úst hydrometeorologů vlastně pozitivní zprávy o tom, že ta situace nakonec snad nebude tak hrozná, jak se očekávalo. Ještě by, když jste byli v tom Brně, tak musel se tam někdo evakuovat, nebo ne? Kromě té nemocnice, kterou jsem zmiňoval, tak myslím, že ne ani v té městské části Brno-Jih, kde ta evakuace opravdu hrozila, tak nakonec to vypadá, že k ní nedojde. Ale na té radnici nám říkali, že spousta lidí uposlechla tu výzvu, aby jeli například k příbuzným nebo k známým a opravdu to udělali a část lidí tam prostě už nebyla, když my jsme tam byli, což je asi fajn. My jsme se totiž bavili, ty jsi říkal, že vy jste se nějak chystali na oběd do Olympie a že celé to Brno to vypadalo, že se sjelo právě tam, ne? Což je nákupní centrum tedy. No, to nákupní centrum je vlastně v té městské části Brno-Jih a to jsem, myslím, v životě ještě nikdy nezažil. U výjezdu z toho obchodního centra tak byla kolona třeba na půl hodiny. Prostě tam byly asi, sešlo se to nějak, jakože byly ještě nějaké slevy v tom obchodním centru a ti lidé asi, protože pršelo, tak se prostě rozhodli, že pojedou do obchodního domu. Zároveň k tomu ještě doplním, že generální ředitel hasičského záchranného sboru Vladimír Vlček už o víkendu upozorňoval, že evakuovali víc než 10,5 tisíce lidí s tím, že se musí hasiči vracet na místa, odkud se lidé odmítali evakuovat. No a tady tu situaci zažila právě i Ivana Svobodová. Oni to odmítli, že to zvládnou, že to bude dobré. No ale ráno už pak volali, no vlastně, že jsou na prosté krizi, takže hasiči se tam brodili, čluny, oni to táhnou za sebou ty čluny nebo před sebou, takže hasiči tam nakládali rodiny prostě po pás ve vodě, nakládali jako do člunu a táhli je někde k autu a odvážili je do bezpečí. No a cestou zpátky, protože ale mezi tím úplně zmizela silnice tou vodou, tak vlastně nebylo vidět, kde ta silnice začíná, končí, jak se kroutí, prostě to bylo, jak když člověk jede jako řekou vlastně. No a právě k těm evakuacím se vyjadřovali i premiér Petr Fiala a ministr vnitra Vít Rakušan, kteří apelovali na lidi, aby když jsou vyzváni k evakuaci, tak učinili, protože to potom hasičům komplikuje práci. Když jsme u té hasičské práce, tak Martine, vy jak jste to nějak evidovali s Milanem, když jste pozorovali, jak se ty obce a města vypořádávají s povodněmi, bylo to zvládnuté? Byli na to dostatečně připraveni? My jsme byli v těch Rajhradicích, což je obec kousek od Brna. Tam to bylo vlastně docela zajímavé, zapojili se tam dobrovolní hasiči, pytlovali písek, který pak rozváželi po domech a obkládali s ním domy, dveře a otvory prostě. A vypadalo to v těch Rajhradicích, že je na nohou opravdu celá ta vesnice, což bylo strašně zajímavé. Vypadalo to, že tam
jako každý přiložil ruku k dílu, měli i společný oběd, ale co nám říkali, tak práci jim komplikovali senzacechtiví lidé, kteří si to tam jezdili fotit, protože ještě když se vrátím k té hasičské práci, tak oni, tam je místní rybník, kam stéká voda ze silnic a z polí, a oni hasiči ho 600 metrů dlouhou hadicí vypouštěli do řeky. Ráno to bylo v televizi, kvůli tomu prostě tam začali přijíždět tady ti katastrofičtí turisté a místní si stěžovali, že právě tady ten rozvoz pytlů a přípravu na ty případné povodně jim to hodně komplikovalo. Bylo tam hodně aut a lidí. Na to vlastně v pátek ráno na tiskové konferenci upozorňoval i ministr vnitra Vít Rakušan, který před takovým chováním varoval. Rozhodně se nepřibližovat k rozvodněným vodním tokům, dávat si pozor na stromy, sledovat situaci v blízkosti řek, nepřekážet práci hasičům a záchranářům a myslet i na to, že záchranáři, celý integrovaný záchranný systém udělá maximum pro to, aby lidé v České republice zůstali v bezpečí a lidé pro ně mohou udělat to, že jim co nejméně budou komplikovat jejich náročnou práci. No na druhou stranu, vy jste tam s Milanem taky přijeli, taky jste sledovali tu situaci, tak jak vás lidi přijímali? Ono to trošku vyplývá z té reportáže, která je na webu, ale kdyby se tady mohl shrnout, tak jak vás brali, když jste se jich ptali? No, my jsme tam přijeli s hejtmanem, s panem Grolichem. Oni nejdřív vůbec netušili, kdo jsme. My jsme tam pak zůstávali. Pak jsme přišli za starostou té obce, který se nejdřív na nás moc netvářil. Říkal, že už za ním ten den bylo asi 5 novinářů a ze začátku se s námi nechtěl bavit a řekl nám, ať si vezmeme lopaty a jdeme nosit písek. A my jsme řekli, že jsme tam kvůli tomu, abychom informovali, a on pak úplně roztál a začal normálně komunikovat a poslal nás právě za šéfem hasičů. A pak jsme se ještě chtěli pobavit s lidmi, kteří právě pytli z písku obkládali jeden z těch domů a ti ze začátku taky se moc netvářili. Mysleli si, že jsme si je taky přijeli fotit jenom tak pro zábavu, ale když jsme jim pomohli, tak pak byli úplně v pohodě a normálně se s námi bavili. Martina, a když jsi tady s těmi lidmi mluvil, tak srovnávali nějak tu aktuální povodeň s tou, která byla v 97. No, srovnávali. Někdo nám tam říkal, že nic takového vlastně v životě nezažil, ti později narození, ale ty paní, o kterých jsme mluvili na začátku, tak říkali, že v tom 97. to tam bylo ještě horší. V 97. to bylo až po cetě. Ano, no. To jsme říkali, stačí nějaká dírka od myší a už plaveme. Jo, aha. Takže tentokrát je to ještě dobrý. Ale ten splav vyloženě nebyl vidět, to byla jenom jedna velká řeka. No, na podobná situace je i v Mikulovicích. Opět předávám slovo Ivaně Svobodové. Tady vidí všude podemletý břehy. Tady včera bylo velké drama kolem mostu, poslední, co tady byl. Ta obec se rozkládá na obou stranách řeky Bělá. Bylo tady několik mostů, lávek a tak dále, aby lidi mohli přecházet. Ale tak ta lávka, po které jsem už nešla, ale ještě tady byla, tak ta je pryč. Mosty jsou zavřený, protože jsou různě podemletý, nebo musí se dobře zkontrolovat. A zbyl poslední tady u mýho hotelu. Na něho koukám teď. Tady včera kolem mě bylo velký drama, protože i on hrozil spadnutím. Tam se podemílala ta patka, drolil se břeh u toho mostu, tam kus prostě zeminy chybí. Takže ho taky zavřeli. No pak už se přes něho valila voda normálně ve vlnách. Jo. To bylo včera opravdu tady velice divoký a ta se vylívala všude ven a všude stála voda prostě. Ne, ona nestála, ona proudila. Já jsem se snažila tou vodou na chodníku chvilku jít, ale to nešlo, to má tak silný proud, jako v podstatě jsem to neušla, jo. To takhle frčilo, tady všechno bylo zalitý, prostě vody nad gumáky, jo, na ulicích. Já tady ještě odkážu na fotogalerie od našich fotografů, které najdete na webu Respektu. Konkrétně je tam hrozně zajímavá fotka právě od Milana Bureše z Rajhradic, kde je na jednom z domů právě úryvek z lidové písně, kterou přespíval třeba Čechomor nebo AG Flex s Vlastou Rédlem. A tere hrádice na pěkný rovině, teče tam vodinka, dolů to dětině. Je pěkná, je čistá. Tak to je poměrně silný moment za těchto okolností.
No a od povodní se teď, stejně jako ve výtahu v minulém týdnu, dostaneme ke krajským volbám. Ty nás stejně jako ty senátní čekají v pátek a v sobotu, na tom se alespoň prozatím nic nemění, ačkoliv jejich zajištění bude jedním z témat dnešního jednání vlády. My ale navážeme na to, jaká jsou v krajích témata a jaké jsou tam preference. Tentokrát s Filipem Zelenkou o Ústeckém kraji. Ústecký kraj je známý tím, že má nejvyšší úroveň destabilizující chudoby, což je vlastně metrika, kterou používá PAK Research Daniela Prokopa. Znamená to mimo jiné třeba, že tam je největší podíl lidí v exekucích, konkrétně 13%, což se sice trošku lepší, protože se změnily určitým způsobem zákony, ale furt ten podíl je vlastně ohromný, je to víc jak jedna desetina. Také je tam tedy nadprůměrná nezaměstnanost. Největší, myslím konkrétně, tyhle problémy jsou v okresu Most. Každopádně, současně tam vláde taková zajímavá koalice, bych to nazval, protože to je tady hnutí ANO, Andrej Babiše, s ODS-kou, TOP 09 a Zelenými a ještě myslím, že tam jsou nějaké lokální uskupení a v opozici jsou Starostové, Piráti, SPD, KSČM, lokální uskupení, které má zkrátku UFO a Pro Most, také lokální strana. Uvidíme, jak to bude vlastně potom. Tenhle kraj je určitě zajímavý tím, že tam kandiduje koalice Stačilo a to jsou tedy komunisti ve spojení se sociální demokracií. Je to vlastně jediný kraj, kde tohle spojení dvou kdysi velkých levicových stran prošlo, takže určitě bude to zajímavý sledovat jako nějakou laboratoř tohoto volebního projektu. Projevuje se to nějak v jejich předvolebních kampaních? Na co oni se zaměřují? Vlastně hlavním tématem celého toho kraje se mi zdá, že zdravotnictví. Vlastně i na začátku tohoto roku byla podniknuta policejní razie, kdy byl zatčen a obviněn vlastně ředitel krajské zdravotní, což je společnost, pod kterou spadá 7 krajských nemocnic, protože přijímal úplatky. Ta korupce je téma samo o sobě, protože tam byl pan Marek Hrabáč, tedy bývalý primátor Chomutova, který vedl kandidátku ANO a byl zatčen také kvůli korupci. Takže jako kdybych to měl popsat, dvě hlavní témata, které tam jsou, tak je to tedy korupce a zdravotnictví. Ještě jedna zajímavá věc, vlastně i vládní strany tam mají určité území, kde mají silnou podporu ODS, v případě ODS je to Kadaň a Teplice, který dlouhodobě měli vlastně starosty, primátory z jejich řad. U starostů to zase byl pás kolem hranic s Libereckým krajem, protože v Liberci jsou tradičně silní, nicméně hnutí stan tady prošli nějakým rozdělením a část z nich, včetně jejich bývalého volebního lídra Filipa Ušáka, kandidují na kandidátku dát se Hlas regionu. Takže vlastně to je asi tak nejvíce. A ještě jedno téma, který jsem zapomněl, je přechod vlastně z té uhelné energetiky na nějakou tranzici. Je tam vlastně fond spravedlivé transformace několik, vlastně myslím, že 20 miliard nebo 14 miliard korun na obnovu a nějaký přechod k jinému průmyslu, než je ten uhelný. Ty už si naznačil, jaká je tam teď aktuálně situace politická, ale jaké jsou preference? Jasně, vlastně můžeme vycházet z toho modelu Kantaru, který vytvořil pro Českou televizi, na základě kterého zvou vlastně lídry do debat. Podle toho tam má potenciál hnutí ANO až 47%, což je opravdu hodně. Nicméně ty potenciály se nemusí potvrdit, nicméně hnutí ANO tam má silnou pozici dlouhodobě v Ústeckém kraji, dá se očekávat. Já jsem velmi zvědavý, jak jsem říkal, na koalici Stačilo, tedy kterou Kateřina Konečná s ní uspěla vlastně v obách do Evropského parlamentu a získala 9,5%. Na druhém místě podle toho potenciálu jsou Starostové s 19%. Ale jak jsem říkal, oni se rozklížili, těžko říct, jestli to lidi zaznamenají vůbec, vlastně uvidíme, to se vlastně projeví. A pak tam mají šanci i hnutí Přísaha Roberta Šlachty, tam má šanci. Uvidíme, co ta ODS, kterou vede vlastně starosta Kadaně Kulhánek, který byl vlastně známý tím, že tu Kadaň pozvedl. A ještě poslední věc, hnutí ANO vede Richard Brabec, což vlastně je asi jedna z nejznámějších postav hnutí ANO. Současný hejtman je za ANO, Schiller, ten by rád pokračoval, ale z nějakého důvodu není ani na kandidátce, tak a naopak ho skoro nikdo neznal. Výtah. Jo. Výtah respektu. Co ještě jinýho? Dnešní. Výtah respektu. Na závěr zvuk Novému respektu s pořadovým číslem 38. Téma zpracovala Magdaléna Fajtová, která se věnovala rakovině prsu, hlavně pak u mladých žen, u kterých se toto onemocnění objevuje čím dál častěji. Ve výtahu je to pro dnešek vše. Opatrujte se prosím a naslyšenou zase zítra v 17:00.